Co by přelomový hodnotí uplynulý rok ředitel základní školy v Dolních Dunajovicích? Přestože zdejšímu pedagogickému sboru žáci ve školních lavicích velice chybí, rozhodli se využít jejich nepřítomnosti ke stavebním pracím a dalším vylepšením školního prostředí. Dokončili jsme na jaře sportovní hřiště uvnitř areálu školního dvora. To znamená, to se nám povedlo, vypadá to moc pěkně. Je škoda, že teda na něm v současné době nemůže nikdo moc cvičit nebo sportovat. V současné době dokončujeme projekt na obnovu a rekonstrukci 5 odborných učeben, které jsme kompletně, v podstatě, když to řeknu, zdemolovali a následně vybudovali znovu, to znamená, udělali se v nich nové rozvody sítí, ať už elektrických, tak vodovodních a odpadních, položili se nové podlahy a v podstatě se třídy úplně nově vybavili. To znamená, v každé třídě je teďka plnohodnotná interaktivní tabule, která teda funguje zatím naprosto perfektně a opravdu posunula i tu online výuku trošku někam dál. Vybavili jsme to novým nábytkem a teď v současné době probíhá poslední fáze, kdy nám firma, která vyhrála výběrové řízení, dodává pomůcky. Dále pak připravujeme samozřejmě další projekty, to znamená, kolem toho nového hřiště je potřeba ještě dodělat nějaké zázemí a upravit dál ten prostor toho školního dvora, takže na to máme připravenou studii, která by se mohla během tohoto roku z jisté části realizovat. Dále připravujeme rekonstrukci učeben 1. až 3. třídy, která by mohla v létě proběhnout. V současné době se připravuje žádost o dotaci, takže já doufám, že všechno dobře proběhne a stejně jak jsme zrekonstruovali tady těchto 5 tříd, tak úplně stejně bychom zrekonstruovali i prostor tady tohoto prvního stupně, to znamená tříd 1 až 3. No a takovým možná hodně vizionářským projektem je příprava naší nové školní jídelny, kde jsme ve fázi přípravy stavebního povolení. Studie proveditelnosti nějak už proběhla, takže víme, že ta nová školní jídelna by se do prostoru toho školního dvora ještě mohla vlézt. Ovšem tady budeme narážet asi na finanční možnosti a budeme čekat, jestli se v budoucnu objeví nějaký dotační titul, ze kterého bychom tuto novou budovu mohli realizovat. Pane řediteli, jak byste v této nestandardní době zhodnotil spolupráci s obcí? Spolupráce s obcí je, byla a doufám, že i bude na velmi vstřícné a kvalitní úrovni. V podstatě, o co si řekneme, tak obec hledá nějaké možnosti, jak by se ty naše požadavky daly zrealizovat. Rok ovlivněný pandemií COVID-19 otestoval a uvedl v praxi veškeré moderní výukové metody, které se předtím dlouhá léta zaváděly. Byl ale také plný různých vládních opatření. Jak v Dolních Dunajovicích na změny reagovali? My jsme se snažili hlavně ty opatření dodržovat. V mnoha případech jsme si o nich mohli myslet své, ale opravdu jsme se snažili. Někdy to bylo jednoduché, že se upravila jenom trošku ta organizace, někdy to bylo opravdu velmi složité a museli jsme najít těžká řešení na to, aby jsme to opatření mohli v našich podmínkách realizovat. A jak vzpomínáte na první zmínky o distanční výuce? No, když jsme se poprvé dozvěděli, že bychom měli nastoupit nějakou distanční výuku a že bychom měli zavřít školy, tak samozřejmě v každém z nás heklo a každý z nás přemýšlel, jak se s takovouto situací vůbec vypořádat. První představa byla, že budeme učit online, že? A ne každý z nás je zdatný. Škola na to úplně připravená nebyla, protože počítačová učebna nám držela v té době zuby nehty. Vybavení učitelů bylo v té době na takové hraniční, na nějakých hraničních možnostech. Notebooky, které měli k dispozici, byly až 8 let staré a už taky zrovna nebyly kvalitní, ale v podstatě, když to vezmu v globále, tak nakonec jsme se s tím nějak vypořádali a myslím si, že jsme odvedli velmi dobrou práci. S náročnými výzvami pandemie se museli vyrovnat také učitelé. Museli se naučit pracovat s novou technikou a absolvovali různá školení. Díky novým učebnám mohli využívat moderní vybavení, které jim pomáhá s online výukou.
Novou techniku dostali díky finančním prostředkům z ministerstva školství také přímo učitelé. Bylo to hlavně časově náročné, protože příprava normální vyučovací hodiny za normálních podmínek trvá určitou dobu a příprava online hodiny nebo distanční výuky trvá velmi dlouho. Pokud má být kvalitní, tak opravdu si s tím ten učitel musí pohrát a je to časově náročné. Bylo to vidět, že ta výuka se proměňovala v té době, která tady proběhla, a v dnešní době už je úplně jiná, než byla, řekněme, v těch jarních měsících. Všechny učitele bych chtěl za to pochválit a poděkovat jim za skvěle odvedenou práci. A měli jste dostatek personálu? Můžu to říct takhle, že jsme měli v mnoha věcech štěstí, protože v době, kdy nějakého našeho zaměstnance zasáhla karanténa nebo přímo i covid, tak v podstatě v té době probíhalo takové opatření, že mohl třeba učit z domu, po případě mohl být nahrazen jiným zaměstnancem, který tady ve škole zrovna byl k dispozici. Velký problém jsme měli až teďka vlastně na začátku tohoto nového roku, kdy jsme museli použít dva externí zaměstnance pro zajištění provozu školní jídelny, za což bych jim chtěl ještě jednou touto formou poděkovat. V době natáčení reportáže školu navštěvovali žáci prvních a druhých tříd. Ti společně s učiteli museli dodržovat přísná pravidla. Jak celou situaci vnímají právě zdejší děti? My jsme o Vánocích tady vyšel zpravodaj obecní, ve kterém jsme dali úryvky prací žáků z 6. a 7. tříd, ze kterých jasně vyplývalo, že v podstatě jim ta škola chybí. Chybí jim ten kontakt těch dětí mezi sebou, chybí jim kontakt s učiteli, ten fyzický, ono online výuka prostě nenahradí ten kontakt přímý v té třídě. A to je, myslím si, že to nejdůležitější v tom vnímání těch dětí. Pandemie ovlivnila také podobu zápisů do škol a samozřejmě také přijímacích zkoušek na školy střední. Ministerstvo vlastně čeká, jaké podmínky budou pro zápisy do prvních tříd i do školky. Je vydaný vlastně jenom předpis, jak má vypadat přijímací řízení na střední školy. A i tam vlastně čekáme na vyjádření ředitelů jednotlivých škol, které si vlastně ty přijímačky letos mohou udělat, jak oni chtějí. To znamená, někteří budou mít i státní přijímačky, někteří si udělají svoje vlastní přijímací zkoušky a některé školy v podstatě ty přijímací zkoušky mohou i zrušit, ale na to si musí žáci devátých tříd vlastně počkat, až opravdu ředitelé jednotlivých těch škol tady tyto informace vydají. Pane řediteli, mluvilo se o slovním hodnocení žáků, jak tady k tomu budete přistupovat vy? My jsme na slovní hodnocení, na vysvědčení v současné době nenastoupili. Myslím si, že slovní hodnocení je velmi složitý proces, který se musí nastartovat už na začátku školního roku a má mít dlouhodobější charakter. To znamená, kdyby jsme tady k tomuto přistoupili, tak si myslím, že by to hodnocení nebylo příliš objektivní, že by jsme v mnoha případech měli velké problémy, proto jsme zůstali od tradičního hodnocení pomocí známek. K informování dětí a rodičů využívají systém EduKit, prostřednictvím kterého každý týden oznamují jednotlivé aktuality a konkrétní podobu výuky. Mnozí jsme si uvědomili, že ta výuka klasická, to znamená ve škole, bude asi do budoucna nedostačující a je potřeba nad tady těmito prvky moderního vyučování, ať už online nebo distančního, že se budou muset nějak tady tyto prvky zavést do té výuky.